Dobrý večer vám všem tady ve velkém studiu Českého rozhlasu Olomouc. Krásný večer či noudenní dobu vám všem, kteří nás sledujete na YouTube. Je tu další koncertní středa Českého rozhlasu Olomouc. Dnes s kapelou, která má plno mladistvého elánu, která nedávno oslavila 10 let a která stále hýří energií. A protože je tak nadržená na to, aby začala hrát, tak já už raději dál toho teď moc nebudu povídat a rovnou prozradím, že dnes večer vám budou hrát a zpívat Alband. Díky. Pěkný večer. Našich regulérních cest mává stopující lest a od půl se jí práší. Dejchnem se, máme rychlý čluny a jen k náporům hlavu skloněnou. Sejdem se, dáme nový bylo to růžové.
byla to fejnová šeť. Byl to jenom barevný ochmataný paper bag. Check, bag. Na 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 Děkujeme. Přivítání nádherné. A víte, co je fantastický? Že když před 10 lety jsme si řekli, že uděláme akustický těleso, že budeme hrát v komorním prostředí, v malých sálech, v barech, v hospodách, protože je tam kontakt. A já jsem přešťastný, že zrovna tady v studiu Českého rozhlasu v Olomouci, to, že jste kousíček od nás, já bych ještě chtěl klidně o metr blíž, ale toto je přesně ono. Nádherný prostředí. Děkuji, Mirko. Paráda, že někdo to bere úplně přesně osobně, ale tak to cítím i já. Toto se povedlo. Na to se teda těším. Přejeme krásný večer, aby to bylo pro vás zvukově i hudebně hodně, hodně příjemný, abychom i my, i vy měli na co vzpomínat, že v Olomouci se tato věc podařila. Byly noci. Chtělo spát, armadurou tmy vtékal ten pocit, cáry mokrej snů, slina šňůrá, do artéřských studní skočili jsme posí. Šťastný zrán, rupěrkám štěstí přálo nebe, byl dítí zlotí píčej stran, do talonu vsadil jsem sám sebe, nebude-li nocí, bude dřív a lásky bude mít. Noční ptáci čvou a tvoje mejdej neuslyší. Že dneska bude ve tvých očích úplná tma. Zdá se stát, že dneska bude ve tvých očích úplná tma. Zkoušeli jsme hrát, krupěrkám štěstí přálo nebe, s už modlaným žetonům zbyl jen práh. Do talonu sadil jsem sám sebe, nebude-li nocí, bude dřív a lásky bude mít. Noční ptáci žou a tvoje mejdej mě uslyší. Že dneska bude ve tvých očích úplná tma. Zdá se zdá, že dneska bude ve tvých očích úplná tma. Zdá se zdá, že dneska bude ve tvých očích úplná tma. Zdá se zdá, že dneska bude ve tvých očích úplná tma.
rozednívá. Přítomný čas, to je můj recyklát. Bráním se více, stejně nevyhrávám. Tóny v kapkách mi nelžou. Důvod mám chtít a v kreji. Co zbývá, přítomný čas tak plyne s minulým, bráním se víc a stejně nevyhrávám, kódy v kapkách mi nelžou, důvod má chtít upgrade. Děkujem. Děkujem. Já jsem dneska zvolil modrou. Normálně používám oranžovou. Ale ona byla o korunu levnější, tak jsem říkal, asi bude obsahovat míň nějakých... O té modré byl teďka ten film, ne? Jak to pomáhá. Ta to pomáhá? No, celý film byl o tom. Protože o tom neřekl, když jsem to kupoval, nebo předtím, než jsem to... Já myslím, že to víš. Ne, tak nevěděl jsem, to já byla jsem náhoda. Já jsem si to piješ. Jako. Že je to o kačku levnější, no. Měli to u nás, na venkově. No jo, tam to je potřeba. Dobrá cena. Fakt je, že to potřeba je. Jo. Dáme si písničku na sál, protože teď jsme se dotkli takové tematiky, jakože už my v tomhletom věku sledujeme, co má kolik vitaminů. Dokonce včera jsem se díval, kolik má co masa. Jo? Ten párek měl 83%. Říkám, nezasloužím si víc masa? Zasloužím. Tak jsem si dal 4 nožky. Jako. A takže
teď to budeme koncipovat. 240 gramů, ale ne potom. Prosím? Masa směla 240% potom. To mě nenapadlo teda to takhle. Libore, jsi přežraný masa. My s Liborem nežijeme ve společné domácnosti a teď zjišťuju, že to je občas chyba. My jsme svýho času ještě u Kernu spolu žili na hotelech. Spali jsme dokonce v manželských postelích. A to bylo, co jsme si jako sdělovali různé věci. Stran mytí nádoby, Libor má myčku, já myju v rukách, jo. A tak jako celkem to bylo dobré. No a teďka bych tě potřeboval znovu, jako kvůli masu, kvůli pití třeba, jo. Určitě něco s tím uděláme, napřed vypij tu modrou. Teďka říkám, modrá je dobrá, tak dáme tady tohleto na sál, protože, přátelé, zamyslete se nad tím, na sál je potřeba to vnímat, že to je součást, nebo se brzo stane součástí našich životů. Mít kromě domova ještě někde nějaký sál. V tom nejlepším slova smyslu. Vezou na sál, bliká to, nebo je to furt zářivky jako mléčná dráha, zrychlenej, zpomalenej film, co bylo předtím a co potom a co to vlastně teda je, jak dlouhá může být ta cesta před velký vrata do ráje. U hlavy nohou stojím a trpělivě čekám. U hlavy, u nohou stojím a trpělivě čekám. Co jsi viděl, když jsi letěl vzduchem, hlavou ti prošla minulost, ticho se stalo jasným zvukem, život jen mohlo daná kost. Co bylo předtím a co potom a co to vlastně teda je, jak dlouhá může být ta cesta před velký vrata do ráje. Stojím a trpělivě čekám. U hlavy, u nohou stojím a trpělivě čekám. Knock, knock, knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door. Stávej, tohle není hymna, hrajou ti ódu na radost. Před týdnem otevřený oči a já mám zase jednou zlost. Co vidíš, když tě vezou domů, že je to lepší, to si piš. Tělo máš o pár šroubů těžší a spěchat někam nemusíš. Čekám. U hlavy, u nohou stojím a trpělivě čekám. U hlavy, u nohou stojím a trpělivě čekám.
Tak tohle až nakonec, jako hů, někdy jinak tady ve velkém studiu Českého rozhlasu Olomouc tleskáte na YouTube, třeba sledujete další koncertní středu Českého rozhlasu Olomouc, dnes s kapelou Alband, která potvrzuje, že Modrá je dobrá, ale to byla úplně jiná kapela, nicméně proč ne, nakonec kluci jsou zhruba stejně mladí. Je taky super, že tě napadlo před 10 lety ve svých 30 ti tu kapelu založit, proč je teď ve 40 to báječně zpívá pořád? Moc krát děkuju, já jsem, to je matematika, že jo? Jasně. Jsem měl trojku z matiky, ale máš pravdu, že to byl celkem dobrý a rozumný nápad, adekvátně věku, byť to bylo posunuto jinak, než ty jsi tady zamanévroval, ale to, že jsme si například sedli, že jsme vzali Španělky a že jsme ty původně kerňácký věci udělali tak jako na Vánoce, nebo do klubu, nebo prostě bez toho ratata, tak v nás probudilo větší zvířata, než jsme doposud v té době kerňácky jako byli. Je tam hodně možností. Jedna z těch možností je právě třeba ta dnešní. Druhá z těch možností je skutečně zahrát kamarádům a známým jen tak jednoduchý písničky. A já jsem rád, jsem si říkal všiml, že tady publikum texty zná, na rozdíl ode mě. Už jsem dvakrát zkazil, přiznám se k tomu dobrovolně. Prostě domnívám se, že to je jedna z cest a jedna z parcel a poloh, kdyby rockovej muzikant měl tady to odlehčení si vyzkoušet kvůli sobě i kvůli kamarádům, kvůli posluchačům. A mně se strašně líbí, jak to máš dotaženo i vizuálně, protože tuším v druhý písničce měl jsi takový to krásný a za chvíli bude a za chvíli bude a ty brýle ti takhle sjížděly a pak bylo a bude tma a spadlo ti to na ten nos. To děláš schválně, předpokládám. Ne, já jsem zjišťoval, hele, já si, teďka mě to říkala moje mamka, ty už si neumýváš ty vlasy v kopřivách? Říkám, maminko, tak to patřilo k pubertě. Když jsi měla důvod jako jít za mnou ve 14, 15 letech do vany, aby zjistila, jestli jsem tam neudělal nějaký nepořádek mimo bídla, tam bylo cokoliv jiného a ty jsi to vždycky sváděla na to, že já ti musím spláchnout tu hlavu kopřivama. Žloutek a kopřivy, žloutek a kopřivy. Byl jsem u našich včera, respektive dneska ráno, z okolností, a moje máti má nádherný vlasy, já jsem na máti i podobnej, doufám, že ty vlasy ještě chvilku vydrží. Normálně bych se šmikl jako Mira, normálně bych se šmikl jako Víťa. Chtěl jsem se šmikout jako Bruce Dickinson, nebo jako chlapci, kteří to udělali v Metallice. Prostě zatím ta mánička, zatím to jako nějak funguje a zatím bych to takhle chtěl nějak udržet. No. Ono je dobrý, když nějaké jistoty na světě zůstávají a jsou trvalý, co si budeme povídat. Pravda svatá je to, že těch jistot je čím dál míň a míň. Písnička a text Nasál je toho důkazem. Jo. Prožívám to teďka a jsem rád, že když se takhle s kolegama bavíme, hele, vole, je ti 65, vole, jak musí žít, udělat to vrchem, udělat to spodem, aby měl jistotu, že si ještě bude moci zahrát. Tak je super, že hrajete. Spodem, tak už tě to, víš, už tě to neláká. Já nejsem lékař, abych mu to řekl, jak to bylo. Já jsem to prožil, je to snesitelný, jsou to nový poznatky, co si budeme říkat. Přímo, už tam byl 4x zase. Ne, no tak protože se mě to líbilo, no vidíš to, no. Takže já jsem příkladem tady v tomhle tomu svých spolubojovníku, aby se toho nebáhli, protože pro chlapa je to jako neštěstí, že jo. Musím říct, že tyhle koncerty děláme už slušnou řádku let. Byla tady slušná řádka rockových kapel a mnozí doajeni, nicméně tohle jsme ještě neřešili, to je pravda. Ani s Oldou Veselým, blahé paměti, dej mu nebe slávu, ani s dalšími muzikami. No tak nic, no. Hele, pojďme radši k muzice. A víš, co možná bude nejlepší? Vy teď vlastně budete hrát pecky ze své druhé desky, Residuum, takže vy si je užijte a já se ještě vrátím, jestli pak k tomu něco řekneme. Promiň, ty kasně krásně nahrál. Ta deska Residuum, nebo respektive ten název, vznikl tehdy, když jsem byl u svého urologa,
Promiňte, já to musím říct, protože to je pro umělce hodně zavádějící, který řekl, vzal ty rukavice prostě, ty, ne, dobrý, a řekl, pane Kronek, vaše reziduum je v pořádku. Já říkám, ty vogo, jako promiňte, pane doktore, co to je jako reziduum? On říká, jako zbytek. Prostata je v pořádku, protože ten zbytek byl takový jako celkem minimální. Já jsem byl kvůli zánětu močových cest, jsem byl minulý týden na urologii v Brně a tam se byl tam čínský lékař. Velký sympaťák jako. To už nesmí snad dneska, nebo co? No, ale to nebyla jako nějaká ta jiná medicína. Prostě on taky měl tu bledě modrou rukavici, říká pane Kronek, a na levý bok a říká, a už je to tady zase. A on to tam narval a říká, vaše reziduum je v pořádku. Říkám, pardon, pane doktore, to bude reziduum 2. Čili třetí album Albendu se bude jmenovat reziduum 2. No. Ještě neznáme všechny doktory, takže možná i... Tak jsme tu měli modrou vodu, modrou rukavici a já ještě to reziduum furt držím v ruce. No a kapela Albend dnes v koncertní třídě Českého rozhlasu Olomouc. Děkuji pěkně. Díky pominou.
hraješ nebo hraješ? Ne, ne, já se jenom zkouším, protože jsme dlouho neskoušeli, tak abych si ujednotil z toho alba zmíněného Residuum, Residuum number one, nebo vůbec jako bez toho označení, je písnička Trofeje, která se stala i takovým jednak pilotem a jednak se objevila i jako videoklip, který jsme dělali s režisérem Věžníkem, a já myslím, že se to celkem povedlo a to album to celý tak nějak uvedlo do života. Trofeje. Vlasů, pár zimů tvůj svět zameká, míchám si drink ze starých časů, jdu od ničeho do nikam, jdu od ničeho do nikam, moudra z mailů máme smazána, jen s kazirtěnkou jsem tam, zábancu vzpomínek na rána, poslední chvíli unikám, poslední chvíli unikám. Co vím, trofejí nebylo málo, zahojený trochu blednou, a s tím žiju, a co za to stálo, nikdo nemá. Růže a lodě, a vítěz motivuje znám, láska nás je prostě může bolet, šábnem se, ať v tom nejdu sám, šábnem se, ať v tom nejdu sám. My jsme takhle vlastně začínali před těma 10 lety, že jsme se zhlídli v tom amplagovým pojetím různých velkých a známých kamarádů a udělali jsme si takový posezeníčko, některým to zůstalo dodnes,
ale je to proto, že Libor má velmi široký korpus. Já vám ukážu, jak to vypadá, když mám břemen, jo? Mexický muzikant na svatbě, jo? No právě proto jsme řekli, radši zůstaň sedět. No. Jinak Libor má normálně placatou basu a zase se nám to nehodí nějak do krámu. Tak jsme říkali, jako i kompromis, prostě my se zvedneme, protože když sedíte, tak je to podobně, jak sedíte vy. Vy například se krásně držíte za ruce, je to taková radost, sedíte spolu, náležitost. My se nedotýkáme ani hudebníma nástrojama, ani nějak prostě tělesně, takže je tam každý za sebe. A navíc jste takovej jako statický. Jo. Teďka tady vidíte, jak vypadá Mirek, který je uvolněný, prostě on je zvyklý jako rocker stát a mydli do toho, hýbat se, chodit volně. Navíc má antenku, tak může klidně chodit mezi váma, jít na záchod, my to ani nebudeme vidět. A když to tady je člověk uvázaný, a tak jsem si řekl, dneska já se vrátím znovu do té doby toho začátku a dáme si baladu nebo písničku pomalejšího kalibru, ke který se to sezení vlastně hodí. Budu jeden z vás. Nebudu se s někým držet za ruce, ale budu vidět dámy, které zpívají, kterým ta písnička něco říká, nebo text něco říká a bude to, snad to bude příjemný. 9 životů. Teď nevím, mám tam kapo nebo nemám? Mám tam kapo. Mám tam kapo. Máš 9 život, lásek a pocitů neviny. Máš 9 život, věnu jediný. Mávnou kouzelnou hůlkou nad hlavou. Mávnou, nechávat všechno zlý za sebou. Když jsem s tebou a tmou, jenom s tebou ve dvou. Tvý devět životů, lásky i pocity rozdrobí. Na věci, na drobný, srdce tvý na kusy. Řekni, co ti můžu dát.
jsem byl před 14 dny přát Aleši Brychtovi k jeho 60. ve Fóru Karlín. Přede mnou hrál Petr Janda. A teď v tom scénáři bylo, že Janda dohraje, dospívá, pokloní se, potlesk 1800 lidí. A teď nastoupí moderátor, řekne Jaroslav Albert Kronek. A prostě jak já tam vlítnu s tou Španělkou na 9 životů. A říkám, promiňte, kdo tady byl? A celý to publikum zašumělo, no Janda. Plešatá zpěvačka. No. Ne, on měl tady už jako nových, měl to tam nový. No. Taky nás to tak nějak možná někdy čeká jako v tom věku. No. Ale bylo to fantastický, prostě jak je ta proměna. Zvednete mikrofon a zase všechno úplně v normálu. Někdy stačí jeden jediný pohyb a je to všechno OK. Zbude ze mě půl.
Já furt tady otravuju s tím kapem, jo, ale protože já umím jenom 6 akordů, tak abychom taky využili určitě jiný tóniny, tak já do toho vstupu, takže to posunu, zasunu a kluci už ví, že jo. My tě za to obdivujeme, že to víš kam strčit, jako jo. A vždycky se tak podívám, že jo, mám ty otazníky a říkám, Libor, je to tak jako nějak. A my už tak jako nemluvíme, Libor má vykřičníky a říká, vole, dobrý, jako jo, tak já mi, že je to v pořádku. A... To je čo, to neznám. Jo, to znám. Ty to znáš? Já se omlouvám, jako byla speciální zkouška tady na tohleto a někteří kolegové jako, a zejména já jsem to dopisoval fixkou, no, takže samozřejmě jim to playlist trošku narušilo, ale teď je to v pořádku, důležitý, že bubeník ví, jak to má odklepat, a tak si nechte chutnat přitažlivost, zemská, ženská, jakákoliv přitažlivost. Do zválených míst svůní po někom si hrát. To místo na zemi ti z prstů vycucnou, když už tak záleží nebýt sám. Planetám nad námi se z toho chce smát, jak máme tu přitažlivost vychytanou. Hledáme rovnováhu pro každý pád, nechceme stát ani trochu stranou. Na tvář, na pozadí, krásná kamufláž tě prozradí. To místo na zemi už je rozeslaný. Dopadu jsi. V zrcadlech nad námi se můžeme smát, jak máme tu přitažlivost vychytanou. Hledáme rovnováhu pro každý pád, nechceme stát ani trochu stranou. Ani trochu stranou.
Děkujem. Koncertní středa Českého rozhlasu Olomouc dnes hostí Alband, kapelu, o které jsme si říkali, založili sami mladí talentovaní muzikanti před 10 lety. Tehdy jste vlastně chtěli hrát akusticky hity Kernu. Kdy se vlastně objevila ta touha dělat vlastní písničky? Jak dlouhá byla ta cesta k první desce? Děkuji ti za tuhletu otázku, protože... Počkej, já si šlapu po šňůře, ať si to úplně nezlomím. Je to moje nejdražší šňůra, dokonce mě tady na Hané mě ji dělali. Jo. Víš, co rozhodlo? To říkám vám všem. Rozhodl tady tenhle ten nástroj. Protože najednou jsem byl postaven před takovou věc, že jakkoliv jsem měl za sebou 27 let mašinu Kernu a mohl jsem si lítat, skákat a dovádět, s Handkou prostě dělat cirkus, někdy jsem ho i dělal, tak najednou, hele, budeme hrát Fernetový oči, tak to musíš nějak zvládnout, je tam potřeba nějaký backlight. Tak já jsem navštívil Furcha, z hodou okolností jsem ho etabloval jako moje realitní kancelář, jsem ho etabloval do jednoho krásného objektu na Zeleném rynku vedle slavného Lidla. A měli tam tady tuhle tu kytaru. Říkám, ty vole, Durango, kolik stojí? Tolik, nekecej. No, tak uděláme ti cenu, nekecej. No, udělali mě cenu, tak jako... A dívej se, už ho mám 10 roků na krku, jo. Protože skutečně za první je to velmi dobrý nástroj. On už je otlučený, ale někdy se počítá i ta otlučenost. A toto rozhodlo o tom, že jsem se musel doučit kerňácký věci. Za prvé. Ty, který jsme z akustické... No, vybrali jako akustickou verzi a pak, když jsem ráno tvořil, tak jsem si tu kytaru vzal a ty vole, to je jako krásný a ona tak byla tak inspirativní, že se začaly rodit vlastně nové písničky a říkám, volové jako kamarádi, chlapci, tak sorry, jako to vyjde na stejně. Sorry. Tak jako by to natáhli, tak to... To asi nebylo tak úplně sprostý, že by museli. Ne, a tak oni říkali, to není špatný, jako tak. A najednou ten Libor akustickou basu. A najednou ten Vítěz sedl, donesl kachon, sedl na bednu od rajčat, prostě začalo to tam tak jako poklusávat. A to bylo, jsem o tom mluvil v minulém stopu, to bylo takový intimní, ale takový chlapácký, hospodský, že to v nás trošku zůstalo. I když jsme posílili, i když jsme zesílili, vidíš, mám elektrárnu, ale mám elektrárnu poloviční, než má Mirek. Tenhle ten člověk nemá žádnou elektrárnu, protože on je elektrárna sama o sobě a má to navíc v rukách. Jo. Takže nástroje za to mohly, že jsme si upředli tu desetiletou nit. Je pravda, že mě se kdysi dostala do ruky to vaše první CDčko s upozorněním, hele, to je docela dobrý, tak jsem si říkal, fajn, to je docela dobrý, to by možná bylo na koncert, ale přiznám se, že až tahle ta druhá deska Residuum ve mně udělala to, že jsem si říkal, jo, tak Albandy musíme mít na koncertě i tady u nás v Olomouci. Nevím, jestli jste zrovna nějak dozráli, nebo já jsem dozrál, možná i to je ono, ale u vás se postupem těch deseti let stalo to, že vlastně ty písničky kerňácký úplně skoro vymizely, že vlastně zahraješ třeba jednu jako v přídavku, ale je to o tom, že prostě už cítíš, že ta kapela je sama za sebe? Hele, 27 let, někteří jenom o kapičku míň než já, třeba Vítě nebo Mirek, byť jsme spolu vlastně točili už Alba Kerňácký od začátku, tak ten věk, ta dlouholetost toho pojetí a standard toho repertoáru, který mohl mít, řekněme, 80-90 kousků, ne všechno se chytlo, ne všechno se povedlo, tak zůstaly ty největší kalibry. Já jenom mírně odbočím, jsem překvapen, že Ken existuje, v trošku jiném vydání, skoro bych řekl až revivalovým vydání, a hraje ty největší hity, ty největší kalibry, který tenkrát ty 80. roky s tím naším big beatovým
ne přímo heavy metalovým, ale hardrockovým nadšením prostě vyplynuli a který se podařili po stránce textové i po stránce muzikantské. Takže to jsou evergreeny a já jsem odešel částečně a ta banda se mnou z toho důvodu, že jsme skutečně nechtěli hrát furt dokola to, co vzniklo před 30 lety, že jsme chtěli něco dělat novýho. Tohle to rozhodlo o tom, že jsme se nevzdali úplně těch hitů, někdy je zahrajeme, protože nám připomínají naše dětství mládí. Big Beatové dětství, jako jo. Tak si je musíme zahrát a někdy to chtějí lidi, protože přijdou, chtějí vidět, jak ten Kronek, jak ten Machata, jak ten Horňák vlastně, jo. Jak ti chlapi teda, jestli jim to ještě vůbec hraje a zpívá a tak dále. Takže ono to souvisí s tím naším vývojem, s tím naším věkem a přiznám se, že si je teď v tento okamžik, myslím obecně, i v roce 2019 zahrajeme celkem rádi. Tak uvidíme, jestli dnes něco uvidíme a uslyšíme třeba, ale každopádně už si naznačil, že Residuum bude mít pokračování, takže možná druhou desítku začnete. Tak radši od těch doktorů pojďme pryč a pojďme si užít další muziku kapely Alband dnes v rámci koncertní středy Českého rozhlasu Olomouc. Děkuji moc krát. Dám si víno na kuráž, nohy na stůl, jak jsem zbytej. Málo je věcí, který neznám, propadlet paměti pak mizej. S každým ránem si víc jak blázen připadám. S každým ránem jsou jak živá voda, ať Fénixové povstanou. Proč se bát, když křídla v nás všechny vzblednou? Hej! Tomhle je osud vážně krutej, na ústa padnul jsem už stokrát, divím se, že jsem ještě živej. S každým ránem už hledám důvody pro stát. S každým ránem zdá se mi lehčí všechno vzdá. Vzpomínky jsou jak živá voda, ať Fénixové povstanou. Proč se bát, když síla v nás těch dám si víno na kuráž, lepší je hořet, než víc haslej. Na duel s životem se chystám, jsem si tou nejistotou jistý. S každým ránem najdu důvody, proč stát. S každým ránem ať Fénixové povstanou, vzpomínky jsou jak živá voda, ať Fénixové povstanou.
dostanou. Proč se bát, když křídla v nás těj, kde by zblednou. Hej! Hej, hej! Toho, co bylo proklamováno. Zahrajeme si jednu z těch nejstarších pecek kerňáckých, Fernetový oči. Dřív než Kern vydal vlastně dlouhrající album, tu velkou LP desku od narození, tak tomu předcházely nějaký singlové variace a jedna z těch singlových variací byla strana toho malého SPčka a to byla nazvaná Oči, protože tehdy soudruzi sice Ferneta pili, a nechávali ho pod pultem, ale jaksi napsáno to být zvlášť pro mladou dospívající generaci ve spojení Fernetový oči. Nesmělo. Nesmělo to být. Na singlu jsou jenom oči. A my dáváme k lepšímu, že ta věc nevznikla jen tak o sobě, ale skutečně byla tam, byly tam dámy, které měly takový ty mandlový, oříškový a my, protože jsme neměli celkem problém sehnat, tak jsme to tak... Co? Já ti fandím. Ne, tak... To je málo, když já nemůžu, prostě polikám zrovna, víš, že... Já chci vědět, kam se až dostali do těch očí. Tam jsme začínali, u očí jsme začínali, no? Ano. No, kde byla ještě taková Fernetová? Tak to nech, tak jako plynou, si každý dom hned bude štnout. Tak nemůžu... Aspoň někam dojdu. Ne, ale, hned tak, jak já, jakože... A musel jsem to takhle... To je něco jiného. To... Jasně, to každé ví. No, ne, ale tady tohle to souviselo s láskou, prostě s nějakým tím sněním a tak dál. Prostě oči hrály velmi důležitou. No, hmat, čich a tady všechny ty... Ano, první album se jmenovalo Kalibrace, protože byla taková situace, že jsme dospěli do věku, kdy jsme najednou museli překalibrovat svoje smysly. Jak říkáš? Jo? Ano. Říkám to dobře? Říkáš to výborně. Tady ta strana neříká nic, tak já nevím, já jsem teďka jako... Na mě můžeš dát. Jako. Dobře, tak to je, jak by to říkal i Mirek, je to tak, ne? To stačí. Jedno potvrzení stačí. Co bude hrát? Fernetové oči. Nad hlavou.
jako dým se rozplynem, kůže rozesvílá, něco víc je zbytečné. Hořká vůně fernetu, pohledu tvým halusína, houbce očí zůstanou, mraky nad hlavou. Ani jsem se nedíval, jestli zpíváte, já jsem si to prožil znovu. Tady ta věc má takovou symboliku, že se můžete vrátit do roku 1992, do roku 1987, do roku 86, kdy jsme šli v Sweden jako na profesionální dráhu, i do roku 1982, kdy tady tahle ta písnička vznikla, jo. Strašný, strašný propadliště. Dáme si taky jednu z těch návratových, i když píseň, která vznikla, dá se říct, začátkem 80. let, se nikdy u Kernu nehrála. Vytáhli jsme ji z análu, říkám to dobře? Říkáš dobře, vypadá to zprostě. Vypadá to blbě. Tak vytáhli jsme ji z... Řekni z archivu reči. Dobře, děkuju ti. Někdy potřebujete mít odborný poradce, protože... A mně se z análu, ale to používají i kardinálové. Jako, jo. A jo, a já si máš pravdu. Jako. Takže vytáhli jsme z archivu, dotextovali jsme a vzniklo, vznikla tady tahle ta věc, jednou se vrátím. Jo. Je to bugy, takže můžete se no tak pohupovat, nemusí to být nic. Mluvaj do strany klidně. Jo? Tak jak říká Libor, jo? Libor je takový korepetor, takže můžete jít do strany. Jednou se... Třeba sem. Zase uděláme něco, bude se to líbit v rozhlasu, tady na Hane, takže nás možná... Zase to vlastně není vidět, ale ono to je vidět. A ono to je to přímým přenosem, takže ježiš, přátelé, my se... A to říká není za trest, jako jo, my se vrátíme, ale zase s nějakýma novejma písničkama, s novejma nástrojama přísaháme, že to tak děláme prostě už celý život. A nebo je to asi sem, tady zavřelo to rádio asi zřejmě. Přáli bychom si, aby rádio zůstalo, aby a my zůstalo, třeba... Ano, to je důležitý. Éter, aby zůstal i éter. Éter. Jednou se vrátím. Vrátím vyrovnat ten účet za sklenky, který sotva někdo spočítal, za polivky, ke kterým byl průček, za pohledy, kterých jsem se bál, a za čas, který všechno dal, mi odmítal. Žené věci tady nikdo neručí. A tak jsem přišel, lásko, i peněženku. Pod mostem řval jsem, tam jsou stěny bez uší. Pod mostem bál jsem se i spát. Každý máme dobře pochmatanou střenku.
jednou se vrátím, opustím ten film a v hlavní roli tě zas uvidím. Jednou se vrátím a nebudu sám a děti nám rostou. Ale a děti nám rostou. Posté. Kdo by furt ten prach na cestách polikal? Stárneme nic víc, možná roste. A na krku houpá se nám klíč. A tak si ještě jednou odemknem. Jednou se vrátím a pustím ten fail. Mám hlavní roli, tě zas uvidím. Jednou se vrátím a nebudu sám. A děti nám rostou. Oh, ne. A děti nám rostou. Oh, ne. Jsem mokrej a já to připisuju tomu, že jsem dobral včera antibiotika a to je takový zvláštní pocit, jak plavu, jako jo. Já jsem taky mokrej, ale nic jsem nebral. A ty jsi nebral nic a plaveš, jako jo. Plavu, jak svíš. Nejvyšší čas. Já jsem teda udělal trojku dneska, jo, co jsi udělal ty. Fakt jsi udělal trojku? Co to je trojka? Jako, že jsem třikrát měl zahrabal na místě na prázdno. Jo. A místo toho, místo té C-čko, že jo, tak jsem dal, myslím, úplně něco jiného. Uslyšíme potom. No, a tak to neříkej takhle, tak třeba. Je nejvyšší čas si, dokud je Libor ještě suchý a já jsem takový polomokrej, Mira je celkem v pořádku, struny máme v pořádku, aparatura hrála, kamery svítily, vy jste byli taky, jste pleskali, že jo? Tleskali. Takže jsme o vás věděli, že jste na nás natěšení a... Jste vypleskaný teď. To ještě se vypleskají, protože... Vypleštěný oči. A jo, takhle, ano. Tak to je úplně něco jiného. Ale je nejvyšší čas, abych vám řekl, než skončí přímý přenos a než to všechno nějak doběhne, abyste věděli, kdo vám vlastně dneska v Albendu hrál. Basová kytara, Libor Tigr Machata. Pořád byl dobrý, ale teď bude mokrej z toho. Po mé levé, po vaší, jak vy to namáte? No to je po levici teď. To je po pravu. U nich je po pravici. Jak kdo? Ano, takže po mé levici, po vaší pravici, kytarista Mirek Horňák.
se mu rozpadá triko teda. Trochu se mu rozpadá triko, to nabrhovala jeho dcera a ona říká, fotre, já tě šmiknu, jo, tak vzala to a rozpadala ho takhle, ale je to dobrý, jako je. Je to dobrý, protože zase nebudeš úplně mokrý, jak my, co jsme takhle prostě tak, nebo drápy, dokonce to symbolizuje, jak potom Jirko vidou. Ale důležitý je tady ta symetrie, kterou tvoří od začátku až do konce, nejenom díky svojí skvělé rytmice, ale tím, že je vlastně takhle v ose. No, není, ale není to všechno. Není to v ose, není to úplně všechno. Důležitý je úder, důležitá je kvalita bicích ruk, tam je hodně takových elementů, ale zvládl je především i dneska velmi dobře hráč na bicí nástroje Víťa Franěk. Si to Víťa užije, nebo? No a to jsme vlastně všichni skoro, akorát ještě jeden je tady face to face, ukaž břicho, ať viděl, že jsi face to face. Vidíte? Face to face, tváří tvář. Počkej, ale ta rytina, ta je velmi důležitá, jo? To pro někoho to jsou dvě blbý krávy. Jako. Mm-hmm. Ale pro znalce to může být právě to, jako napadení toho jednoho pohlaví druhým pohlavím. Taková symbolika. Je to rytina ze 16. století. Nevím, už autor... tehdy byly krávy blbý. No. Tak nevíš, no, kdo je dole. Jako, to... Nevíš, kdo je dole. Jako. Já jsem to... Ne, tak budeme se věnovat tvému jménu, protože ano. Tohle tvoje jméno není a je to možná tvoje nějaká identifikace. Nicméně, už ho máš, prasátko? Tak prasátko. Prosím vás, jako, kdybyste ho neznali náhodou, ale vy ho určitě znáte, tak to je ten zpěvák, interpret, skladatel a já nevím, co všechno on je. A kytarista, ale když se přihnal ke třem chybám, tak bych to moc nezdůrazňoval. Jmenuje Jaroslav Albert Kronek. Neruš je. Užij si to. Já jsem s tím trošku počítal, ale... To je zasloužený. Děkuji moc krát. Fakt je ten, že toto, i kdo si nechce na toho umělce hrát, jako, to je normální, ale jako já to tady mám paži, ale je to velmi příjemný. Děkujem vám, že jste přišli, že jste si udělali čas. Nevím, jestli bylo nějaký vstupný nebo něco? Jo, určitě. Ale to není tak rozhodující, že jste se vydali z peněz. Tady, já že myslím, jste že to se... chceš jít vracet nebo něco. Tolik nevyděláš. To už se jednou tady tohle to stalo, jo. Ale já doufám, že to je ta zapomenutá minulost. S náma, promiňte, s váma nám tady bylo jako výborně. Děkujem zvukařům, děkujem osvětlovačům. Vůbec jsou tady osvětlovači, svítili nějak barevně, no, blikalo to, dělalo to, nebo to bylo takový sterilní jenom... Jako já v modrém, Libor ve žlutém, nebo jak to... V zeleném jsem vždycky byl. Ty jsi byl, tak ta ti nejvíc jako ubližovala. No, jsem možná, vodní česílko vždycky. Jo, tak jsem to nemyslel, ale že jste mohli toho Liborka namodelovat, aby trošku, jo. Zářivka je na mě. Ti, co nemají vrásky, co se neustále snijou, ti to mají dobrý. Můžou být i v žlutým, i v zeleným, nejhorší v červeným, to je nenafotitelný. Ale myslím, že jsme se z toho vzdali společně s technikou. Jako, že jsme to udělali kamer, velmi dobře. Ve prospěch kamer jsme to udělali. Ve prospěch kamer. Nebudeš do říkat... Do kamery? Ty jsi chtěl, že kočce, nebo... Kočičce, že... Ne. My máme s Liborem kočičky, jo? Tam mě zase vše zbudí a zase chtít na balkon. Mě o půl paty budí kočka, jo? Chytat ale... cikorky, ona je jak potroblá, fakt. Jo? Ale dívá se tvoja na televizi? Na mou televizi se nesmí ona dívat. Nesmí. Moja se dívá na... Mě vykoukala, víš? Moje se dívá na ulici, má to ráda prostě. Vrní, dívá se. To já nesmím doma pustit takovou věc vůbec. Občas mě sekne. Ale to je, odbočujem strašně moc. Přátelé, my vám děkujeme za to, že jste přišli, že jste si s Albendem udělali, předpokládám, pěkný večer. Děkujem technice, že nás nádherně ozvučila. A my si dáme na závěr toho rozhlasového vysílání takovou rozlučkovou absolutní solo. Absolutní solo je z doby Kernu, to byla taková těžká, pomalá, převracející se záležitost, hodně smutná, hodně nervní, až tragická. A my jsme ji nafoukli, dali jsme ji takovou romskou, cigánskou, řeknu to normálně, cigáni taky, že jo, tak kdo to hrál, tyho, cigáni, jako, že jo. Tak, takovou... Jsi Olomouc, tady se to říká normálně, cigáni. Jo. Jo? Romové se jenom na Jižní Moravě. Jo.
A v televizi možná, že to v televizi to politici takhle. A ve zprávách ještě. Mě učili, cigáni mě naučili rock and roll prostě. Riny voli, rytony. A tak já jsem to Edur a to a na kopce u nás jsem se naučil vlastně takhle vnímat muziku, bylo mě 12,5 roku. Tak ještě jednou díky, pěkný večer, rozejděte se v dobrém, pěkný konec roku 2000, co jsem řekl? Řekl to hezky. Dobře. Ať se rozejdou v dobrém. Ať se rozejdou v dobrém ještě v roce 2019. Ano. Dokud ještě rok 2019, kdo ví, co nás čeká v roce 2020. Alben se loučí, těšíme se někdy příště. Absolutní solo, pěkný večer. Jsem navyklý na chvál, smívám bílý smál. Goodbye a dost. Jsou někdy věci jako strop, náhle výměným tvých slov tu zůstává. Jsou tady místo dlouhých věd, jsou tady vůbec kvůli nás. O, jsem to slavý pro tvou zlost, jen spáchnout milost a s novým snídám stes, můj stes, můj pár. Bude líp, když je má zemna pozdrav, vezme hrnky od svých kám, to je absolutní solo. Z našich těch už nám nevychází nic, zbytečné je něco říct, to je absolutní solo. Navyklý se smát, ale tohle nebyl pát, a rozpouštění se dlouho. Jsou někdy věci jako čas, protečou nám hráz, co lepili jsme touhou. Nám ještě schází mapa přístupových cest, máme jen patát vlastní svít. O, bude líp, když je má zemna pozdrav, vezme hrnky od svých kám, to je absolutní song. Z našich těch už nám nevychází nic, zbytečné je něco říct, to je absolutní song. To je absolutní song. To je absolutní song. Hop, hop. Dnes večer v koncertní středě Českého rozhlasu Olomouc. Víta Franek, bicí. Livor Tiger Machata, basa. Mirek Horňák, kytary. A kytary zpěv Jaroslav Albert Kronek. Rádi byste ještě něco? Tak pojďme rád ještě malý bonus v rámci koncertní středy Českého rozhlasu Olomouc. Thank you.
která nad zemí číhají na skuku. Za každým rohem to jsou ti, co z ptačí výšky padaj do bílých postelí, hoří v nich naděje na všechno příští. Jsme my, co všechno zmůže, nám teď patří svět. Zvlétáme své lásky z kůže, pravdou z holých věd. To jsme my, co všechno zmůže, nám teď patří svět. Velký víno se pilo, ty se
těle spláklo náš spín. Nad ránem všichni mají v tváři šklep značky Nevermore. Smutek je všechno, co zbylo, s každým se plouží jen vlastní sín. Na vorec zvyků se vrací zpátky křížovým Robinsonům. Oh, takhle končí ten svátek pátku. Stíny trosečníků zbírají střepy zlatý a rozbitý zprávy, kdo je zachrání. Duši houpá, každej svý deja vu. A pachuť smutku spláchne sodou. Stropený duše tancujou, hudný bíl je dotáhne ke dnu, kdo je zachrání. Koledá zbílí místa jsou, lvy tanžou, kejnů se stává živou vodou. Na duši houpá každej svý deja vu. Černý rabi nad tebou,
Vítěz Franek, Libor Tygr Machata, Mirek Horňák, Jaroslav Albert, Kronek. Kapela Alband dnes v koncertní středě Českého rozhlasu Olomouc.